to jsem i zapomněl, že jsme chodili zpívat se synem na Petrov chorální mše, což teda jako moc lidí neumělo, a Zdeněk to tam pěstoval a prostě nějak si nás vybral poslech a byl hrozně rád, že každou neděli v 9 jsme tam chodili zpívat, takže to byl náš takový první kontakt vlastně. No ale ten se velmi rychle rozšířil, protože on zjistil, že já tisknu noty a že prostě mám vydavatelství. No a myslím si, že mu přišlo vhod, že budeme spolupracovat i na této bázi, a tak jsme poměrně hodně ty noty vydávali. A jeho noty samozřejmě. A ta naše spolupráce pak přerostla v takové veliké přátelství, bych řekl. A nakonec vlastně zabloudil i do České Třebové díky mně. A vznikl tady festival, který nesl jeho název, nebo nese jeho název, protože on byl velmi významný skladatel. Já si myslím, že patřil k těm nejvýznamnějším v Česku v tom období a že jsme měli příležitost ho tady často potkávat a často se setkávat s jeho nevšední krásnou hudbou. To je vlastně naprosto ojedinělý dar, řekl bych z nebe, tak jako hlas ptáků a vůbec pohled na přírodu a něco, co se nepotřebuje vysvětlovat. Já slyším hudbu v těch barvách, pro které nástroje píšu. A taky, když třeba jsou mě dány, jako třeba mě požádá někdo z dechového kvintetu, nonetu nebo jiné sestavy, jakékoliv tedy. Když si mohu volit, tak je to nejlepší, ale existují soubory, které mě žádají o hudbu. Takže jak si musím i tu fantazii jak si spojit s tou představou těch nástrojů. Ten nástroj původní, který tady byl, tak byl naprosto nepoužitelný k těmto účinům. To byly takový opravdu jenom mešní varhany, starý, neměli žádnou velkou dispozici. No a my jsme se tenkrát rozhodli, že do toho půjdeme s městem i s církví a že prostě ty varhany přestavíme, prakticky postavíme nové, by se dalo říct, protože z toho starého se dalo použít hodně málo. A bylo to samozřejmě přínosem a prakticky do dneška ty varhany jsou velmi, myslím, použitelné i pro to koncertování a to si myslím, že je zásluha, že se to podařilo udržet a že doufám, že se to ještě podaří udržet i nadále. Tady lidé, kteří prostě přišli do styku buď se mnou, nebo s jinými lidmi spjatými s Českou Třebovou, kteří věděli, že právě tady ten festival se koná, takže jsme hostili řadu, já si je samozřejmě nepamatuju, takže neřeknu přesně, kdo to byl, ale bylo jich hodně. A myslím si, že to byl přínos pro Třebovou. Spjatost jménem Paul Láník a je zajímavé, že na festivalech se obvykle v repertoáru těch vystupujících varhaníků objevují skladby Zdeňka Paul Láníka. No ano, protože on měl tu skladatelskou činnost velmi bohatou
A prostě on měl invenci velikou. No a samozřejmě, protože sám byl varhaník a výborný varhaník, takže psal pro varhany a psal i pro různé příležitosti, kdy se mohla uplatnit varhaní hudba jak v kostelech, tak i v koncertních síních. Takže já si myslím, že opravdu za těch 20 let se prokázalo, že to nebyl nějaký marný pokus, ale že jsme se pokusili a to se podařilo vlastně vydupat ze země festival, který má nebo bude mít, doufám, ještě i další tradici. V době určité uvolnění, kdy už se pořád nezdůrazňovalo, jestli varhaník smí chodit do kostela nebo nesmí a vůbec věřící nebyli stále někde vypisováni jako negativa. No tak jsem se dostal na akademii ke konkurzu, k čemuž mě vybídla moje žena, to někde četla, že bych se měl ucházet, že mám dost zkušeností. Já jsem celé vyučování bral jako rady do života. Nikomu jsem nebral jeho styl, nikomu jsem nebránil, když ho nezajímala nějaká konstruktivní metoda a podobně. Prostě nechával jsem studenty si vybírat styl. Říkal jsem si, techniku musí znát z konzervatoře nebo z nějaké nižší školy a na akademii už si vlastně vybírají styl a vybírají si směr cesty. Tak jsem tedy jako byl tady celou dobu, ovšem vymezil jsem si to na 5 let, který jsem si smluvil se svou ženou, takže vlastně po těch 5 letech jsem sám na svou žádost odešel a opět jsem se vrátil do... Pořád se mluví o Zdeňku Polováníkovi, ale lze říci, že velkou zásluhu na tom, že tady je festival a že jsou opravené varhany, máš právě ty sám. Bez tebe by se to určitě nepodařilo. No, asi ne, protože musí být takový nějaký fanda a člověk, který zahoří pro určitou věc. No, a tak já jsem se o to snažil opravdu, protože za prvé tady ten náš rod má varhanickou tradici, ať to byl, já nevím, prostě ať to byl otec, ať to byl dědeček, ať to byl pradědeček, tak i když třeba napřed působili v Poličce nebo někde jinde, tak končili tady. No a moje babička ku podivu byla regent z chory, takže ona sice nehrála na varhany, ale protože jsme měli barák naproti, nebo máme barák naproti, tak vlastně byla takovou správkyní toho kůru, takže ona se snažila o to, aby tam opravdu byla pořád nějaká hudba, aby to mělo i svou úroveň, aby ta úroveň neklesala. A to si myslím, že se jí podařilo. No, takže my už jsme potom pokračovali ve věci, která byla dobře započatá, bych řekl. A to je dost cenný, to se málo kdy podaří a já jsem za to strašně rád a jak si mám pocit, že se něco podařilo. No. Jistě, že mě to baví a jistě, že mě to přináší. Horší je to, že si pořád říkám, aby tady někdo byl, kdo to převezme.